Mysleli si, že přijdou o panictví. Ale to ještě nevěděli, že jim půjde o život. Tak tady by nás snad mohl někdo zastavit, ne? Máma mi říkala o jedné kolegyni, která má dceru a její sestru prý na stopu znásilnili. Krutard uvede mrazivý horor. Tak kam to bude? Nekecej, takhle se to nestalo. Když jsme tam byli taky. Od runnerů filmu Občanský průkaz a videoasistenta filmu Kawasakiho růže. To já bych se klidně volit nechal, kdyby nám zastavil nějaký prce z Níroští. Takže panicové? To ne. Tady Ríša už jednu holku přece měl. Rodina se nepočítá, Ríšo. A já jsem Běta. Jste přijeli na prázdniny k rybníku. No, ale vypadá to na jediný otvor v okolí. Přichází letní crazy komedie Lufťáci.